No jo, no. Dost dobrý, chlape, dost dobrý, fakt. Debil. A mohl být průser jako kráva. Tohle, když chceš závodit, tak to musíš umět, vole. Tak to se tam dostanu. Kurva. Bože můj. Krásný. Není za co. Asi bych se tam nevešel, bych typoval. No proto. Ale nej, dobrý takhle zastavovat. Dobře. Ty krávo. Bože. Musíš koukat občas na druhou stranu, jako ty vole. Bože můj. Jseš na výletě nebo co? Oj, to jak se mydlí. Posádci. Alebo páří? Kdo ví? No, modě, dědo, jako... vybrat stranu jako takhle ne, takhle ne. Kluci, to dáte, hlavně se mi nepřevraťte přede mnou. Pak jít, no, teda, no, tak jo. Blbej. Kurňa. Byl sežraný šelmou, pivo.
Ten je drsnej. Já. Zajímavý. Jo, sledujte to. Princezna. Při řízení se netelefonuje, mordě. Jej, do vás je tady. Lepici jsme tu ještě neměli. Nějaká divná. A ty ptačí chřipka. Slalom je slalom. Ty se vymoudila teda, tyjo. Hezký. Jak to kroutí, vole, jak má noc vedlej ten zadek, ten je dobrý. A ten špinavý hadr místo červenýho nemá chybu.